Takže čau, já jsem Valenka a dneska tady mám pro vás video, který bych nazvala prostě takový mix všeho, bude tady prostě soutěž, budu tady říkat skvělý zprávy pro vás, ale mám tady pro vás i špatnou zprávu. Já si otevřu notebook, protože ono toho je fakt hodně a já to tady mám sepsaný a vlastně když už jsem u toho, vy se furt ptáte, co mám za notebook, protože jste si všimli, že mám novej a pořídila jsem si tady ten Asus ZenBook UX303U v barvě Rose Gold. Furt jste se mě na to ptali, já vám to fakt musím říct a je to úplně super. Asi se ptáte vlastně, proč mám novej, když počítač mám. Protože tamhle ten noťas je strašně těžký a tlustej. A já jsem scháněla prostě něco uhubenýho, nebo prostě úzkýho, něco menšího, tady to má uhlopříčku 13 a hlavně něco lehkýho. Protože jak já hodně jezdím na Inter, jezdím hodně na YouTube akce, nosím ten počítač do školy, tak ono to fakt nešlo to furt táhnout, tak tohle byla taková pro mě skvělá volba. Začneme tou smutnou zprávou, ale nemyslete si jako, že se stalo úplně něco hroznýho, to ne. Ale jak jsem si plánovala, že budou v prosinci hodně vycházet videa, což oni vycházejí na mém druhém kanále, vychází každý den video, vlogmas, takže druhý kanál dole v popisku. Ale chtěla jsem i na hlavní kanál a to se nějak tak zvrtlo, protože dneska, nebo teďka je 11.12., je pátek. A já se zítra stávám ve 4 ráno, abych byla v 8 ráno v Praze, protože jedu na Sandu. Po Sandu jedu na Inter, kde jsem celý týden až do pátka. Jenomže já už se v pátek nevracím domů, protože v pátek začíná další Sandu, který až do 23. prosince. Tím pádem já se domů dostanu až 23. prosince a mám přetočený vlastně jenom dvě videa. Takže jsem vám chtěla říct, že do Vánoc tady na ten kanál vyjde zhruba tak 5 videí, to se ještě uvidí. Každopádně sledujte můj druhý kanál, kam vydávám prostě každý den vlog. V ten den, co ho natočím, tak toho vydám a můžete tam sledovat i vlogy ze Sandu. Ale tímhle se dostávám k dobré zprávě a to je to, že jsem objevila aplikaci, která se jmenuje Vida. Myslím si, že za chvilku to bude používat většina youtuberů, protože je to úplně skvělý nápad, jak se s váma dostat do kontaktu. Je to streamovací aplikace a jde o to, že vy si to stáhnete, já vám to dám samozřejmě dolů do papeska, a až si to stáhnete, tak mě začnete sledovat. Jmenuji se tam normálně Falenka. A já, až prostě začnu streamovat, tak vám přijde na mobil upozornění, že streamuju, zapnete si to a budete mě prostě moc živě sledovat. A to je na tomto super, že prostě je to na mobilu, není to na počítači a já můžu streamovat prostě kdekoliv. A jelikož teďka budu na Sandtube, tím pádem to využiju a budu streamovat na Sandtube, abyste to tam živě mohli vidět, jak to funguje, až půjdu třeba na pódium. A budu vám to dávat vědět na Instagram nebo na Facebookovou stránku, prostě že streamu, anebo se vám to vlastně ukáže na mobilu. A nakonec tohohle videa jako poděkování, že jste se tady na to podívali, poděkování za to, že jsme na YouTube 3 roky, já nevím, kdy tady to video vychází, ale jestli vychází 12.12., tak právě jsme na YouTube 3 roky. Už je to prostě obrovská doba a ještě k tomu jsou Vánoce, takže tady mám prostě pro vás úplně mega gigantickou soutěž. Bude se soutěžit o 5 těchhle mých triček, pokud to nevíte, tak já mám nově prostě tady ty trička jak v pánském, tak dámském. Potom se bude soutěžit o 15 náramků tady těch prostě mých. A jako poslední dárek vám posílá Real Geek, já ho tady teda nemám, protože to vyhraje jen jeden z vás, ale je to obří dárek v hodnotě 1000 korun, kde bude jak moje tričko, tak můj náramek, ale budou tam náramky i trička ostatních youtuberů, takže to je ten největší dárek a je prostě v hodnotě 1000 korun. Real Geek by byl určitě rád, kdybyste jim dali follow na Instagramu nebo byste je začali sledovat na Snapchatu, protože jestli chcete vidět všechno ohledně prostě triček a náramků, prostě jak mých nebo tak ostatních youtuberů, tak sledujte vlastně jejich Snapchat, kde se všechno dozvíte a myslím si, že budou rádi a uděláte jim tím radost za to, že oni vám dali takovýhle velký dárek do soutěže. Jediný, co musíte udělat pro to, abyste se zapojili do téhle soutěže, je, že dolů do komentářů musíte napsat vaše pravé jméno, jméno i příjmení, celou vaši adresu, jak ulici, město, číslo baráku, tak i poštovní směrovací číslo a k tomu napište, jakou máte velikost trička a jestli chcete to tričko dámský nebo pánský. Pokud vyhráte tričko, tak vlastně podle toho vám pošleme velikost nebo typ jestli dámský nebo pánský a pokud tričko nevyhráte, tak vám prostě na tu adresu pošlem třeba náramek a nebo ten obří balík. Tak, těch informací dneska bylo strašně hodně, ale
Já už jsem prostě vyčerpaná, musela jsem vám všechny ty důležité informace říct, musela jsem to prostě vecpat do jednoho videa. Takže já se omlouvám, snad máte aspoň radost za tu soutěž. A já jdu teďka spát, protože stávám ve 4. Takže se mějte pěkně, děkuji, že jste se podívali tady na to video. Určitě čekejte ještě nějaký videa na můj hlavní kanál, sledujte můj druhý kanál, kam vychází každý den video. Mějte se pěkně a ahoj! Teraz já půjdu.